Já mám takovou rozjezdovou přednášku, byla správně označená v tom termometru jako pro začátečníky, a upřímně mě vlastně k tomu, že se mi připravil, vedlo, k to, vedlo to, že přestože ve své praxi, kdy nabírám typické lidi k nám do technického oddělení, potkávám samý inženýry ve svém oboru strašně chytrý, chytřejší než je průměr na zemi tak se potkávám s tím, že informace nebo znalosti o tom, jak funguje doménový registr, jsou velmi, velmi slabí. A prostě ukazuje se to, že takové to vidění toho ITáka mimo IT svět, že všichni všemu rozumějí, je úplná blbost. Jo? Že vy to všichni dobře znáte, že vy jste všichni ve svém oboru specialisti na danou oblast a ty doby, kdy všichni rozuměli všemu, jsou dávno pryč. Jo? Takže ta specializace tam je obrovská. Takže jsem se rozhodl připravit nějakou přednášku o tom, jak funguje registr, jak funguje doménový registr, jak funguje s systémem FRED, který už nějakou dobu vyvíjíme. Hlavní část je vlastně, jaké funkce pro držitele domén nebo osoby, které se okolo toho registru vyskytují, FRED nabízí. A plně na závěr vlastně jsem si říkal, že odkraju věci, které nebývají úplně vždycky dobře vidět. Někdy se berou jako automatický, někdy naopak se týkají třeba nějakého úzkého počtu lidí, takže jsem si říkal, že řeknu i věci, které provádíme my a ne vždycky je všichni vidíte a víte o nich. Tak já se teďka zkusím obrátit na vás. Chválně, když se řekne registr, který vás první napadne, zkuste něco zakřičet. Pardon? Nemovitosti, super. Obchodní, Tresty. Super. Před pěti, šesti rokama, když jsem měl podobnou přednášku, tak vozidla byly jako první. Víte proč, že jo? Protože měli průsera a nejeli, že jo? Tak se o nich všude mluvilo, tak tehdy to všichni měli v hlavě. To je jedna z důležitých vlastností. O registru je dobrý, se nemluví, si myslím. Jo? Protože když se o něm mluví, tak je to většinou průšvih. A nebo se děje něco velkého nového. Super, takže jste mě řekli příklady. Těch registrů je skutečně jako celá řada. Já jsem tady nějaký vytahnul ty dole heraldický vlajek a proporu jsem sám ani nevěděl, že existují a existují. A docela mě překvapilo, že jste neřekli taky třeba registr procesoru nebo registru Windows, když Windows tady asi úplně ne, ale, ale, jsou to taky registry, jo, který můžete potkat. Co se vám vybaví, když se řekne registr? Nějaký jako další slova? Co, co, jak vnímáte vy jako to slovo registr? Schválně. Super. Nějaký vlastnosti třeba. Co, jakou vlastnost má registr? Spousta dát. Super. Konzistentní. Super. Já myslím, že ty slova jsou úplně, úplně přesně. Já jsem si dal výčet těch, který napadly mě. Já říkám, většinou bývá jeden na tu danou věc. Jo? Já, když jsem koukal na ty různé podivné registry, tak jsem zjistil, že existuje registr psů, respektive, že existuje víc registrů psů. Tamhle pejska říká, já jsem to nevěděl, jo. To je velká zvláštnost podle mě, ale tak řekněme, že je to výjimka z těch pravidel, jo. Takže bývá jeden, měl by být důvěryhodný, protože tam chodíte pro ty datá, jo, tak byste měli věřit, věřit těm datům, co v něm jsou. Uh, u těch uh, registrů onlineových čekáte, že budou dostupný, že budou spolehliví, že nebudou mít výpadky, stabilní, neměný. Někdy až se dá říct rigidní, jo. A to si myslím, že platí zejména. U těch státních registrů, tam bych to tak jako vnitřně vnímal, že, že člověk vnímá, že jsou až neměný skoro, a to, že ukládají důležité informace. Jinak to slovo registr pochází z latiny, já latinsky neumím, ale tak jsem si to sem takhle napsal, abyste jakoby dostali nějakou malinkou lekci z latiny, jak se to slovo vlastně složilo. Doménový registr se od toho krásně odvozuje. Opravdu jde o seznam domén, dané koncovky. Já to jen tam mám v fózovkách, protože ta funkce toho doménového registru bych řekl, že začíná tím seznamem, že vlastně od něj čekáme jako daleko víc. Ale samozřejmě, když už je tam informace o doméně, tak jsou tam všechny ty navázané informace. Držitel, technické údaje typu name servery, ale my od něj, od toho registru, taky čekáme, že zajistí i všechny věci okolo těch domén, třeba ten životní cyklus domény, protože to tady určitě všichni víte, doménu si neregistrujete navždy, aspoň já o žádném uh, registru nevím, že by to takhle fungovalo doménovým, ale vždycky na nějakou dobu určitou a pak je potřeba doménu obnovit, pokud o ní máte dál zájem. Takže tam, tam je v tom jsou skryty i jistý procesy, které probíhají na pozadí. A samozřejmě se čeká od toho domenového registru, že bude veřejně dostupný, že do něj budete moct zapisovat případné změny, a samozřejmě, že z něj budou moct, budete moct číst a že, že se z něj bude číst podle toho, kdo zrovna přistupuje k těm datům. My jsme si před 16-17 lety začali psát svůj vlastní systém na registr domén. Já jsem u toho tehdy nebyl, já jsem to sledoval z druhé strany od registrátorů, kdy se přecházelo na Freda v CZ doméně. A ten systém používáme do dneška. Je to open source, takže jak je na té mapce vidět, povedlo se nám oslovit, nebo spíš ho našli, ale myslím si, že to oslovení je možná přesnější, protože my o Fredovi hodně mluvíme ve světě, používají ho další registry na světě. Tady jsou na té mapce vidět, takže pokrýváme téměř všechny kontinenty, když tam to Austrálii jako vynechám. A vím jeho od toho roku 2006 a zase, kdo z vás se podílí třeba na vývoji nějakého systému, který běží v produkci dlouhou dobu, tak dobře ví, že to není úplně samo sebou, že, že přežije 15 let a pořád to funguje, protože Uh, ty uh, komponenty, ze kterých je to složeno, všechno už dávno je out of date a všechno se to muselo přepsat. Jo? Takže ten systém jako takový má samozřejmě části, které jsou ještě možná ty 15 letý, ale většina toho registru už je novější. Jo? Takže to je kontinuální přepis. A nejen to, ten registr se z původní poměrně komplexní koule, stal hodně modulární a dneska, dneska je možný s tím docela slušně manipulovat po částech, takže když my děláme nějakou revizi nějaké části, tak nemusíme dělat odstávku celého registru, ale odstavíme nějakou komponentu. Používáme věci jako dokr. To, to před 15 lety, já jsem třeba neznal, nevím, možná vy jo, ale myslím si, že tehdy to nebylo úplně běžný. S tím, že to dlouhodobě udržujeme, taky souvisí dokumentace. Jo? To, bez toho to fakt nejde, protože ty lidi, kteří se o Freda starají, nebo kteří začali ho vyvíjet, u nás už možná z větší části ani nepracují, takže se to dávno přelilo, to know-how na úplně někoho jiného, někdy i vícekrát, jo? takže to je strašně důležitý. A dokumentaci k tomu máme i veřejnou, protože k open source to určitě patří. Tady je takový schéma, kde byste měli toho Freda si zařadit do ty celé šlupky, protože tak, jak lze vnímat registr, kde, kde končí a začíná, tak to má nějakou technickou definici, že v podstatě je to ta data databáze obalená nějakýma aplikačníma serverama, ale nad tím jsou ještě servery uživatelského rozhraní a nad tím je ještě celá implementace, kterou typicky každá ta země, kterou jsem ukazoval na té mapce prvé, má jinak. Jo? Každý ten registr na světě si to nakonec nasadí trošku jinak. Třeba tu velikosti distribuovanosti toho systému, což je ta, v té zkratce DSNG, že to je do, do, distribuovaná zpráva domén. To si každý může udělat po svým. teoreticky ten FRED je nasadit na jeden fyzický server, můžete kašlat na bezpečnost, mít to jenom jednou, anebo to dělat úplně jinak, k tomu se lehce dostanu na dalších uh, slidech. Uh, tohle je zjednodušený pohled to, jak máme toho FREDA nainstalovaného my. Uh, v podstatě ho máme ve třech lokalitách, s dvě pražský, jedny mimo pražský, zrcadlený, tak znamená, že jsme schopní vždycky, jakoby, běžíme samozřejmě typicky z jedné. i když často se nám stane z důvodu maintenance, že běžíme třeba částečně ze dvou, nějaký komponenty z jedné, nějaký komponenty z druhý, ale držíme datovou, datovou konzistenci v těch třech lokalitách, aby jsme byli schopní pře, přehodit provoz jinam, pokud by to bylo potřeba. A typicky je to naštěstí potřeba z důvodu nějaké udržby. Jo? Takže jsme schopni si přelit provoz jinam a udržovat na, na nějaké jiné lokalitě. To, že tady okolo toho je spousta další infrastruktury, jenom to, ten, to dokreslení toho, že ten registr jako takový je napojený na další systémy a typicky na uh, do, doménový systém, protože z registru ten nejcennější výstup je, je zóna, kterou propagujeme do DNS Anycastu. A to je to, na co si šaháte zdaleka nejčastěji, protože prostě potřebujete překlad ty domény na IP a to, to, je to, co vlastně vy používáte denně, a ne, aniž byste o tom věděli, je zajišťováno těm Anycastem, do kterého my lejeme ty aktuální data. Tak, tenhle obrázek je hodně složitý, já ho jenom lehce, lehce, asi zmíním ty postavičky, kde v prostředku vidíte toho Freda a okolo vidíte různé persony, osoby, které k tomu registru přistupují a po vaší pravý ruce je nějaký náš administrátor, který k tomu přistupuje úplně jinak než běžný jednotlivec dole pravo, který typicky jde na buhuji, a ptá se na nějaký data z registru a něco chce jako zjistit. Samozřejmě pokud už si registrujete doménu, to je ten uživatel víc doleva, tak už máte do toho registru přístup větší, k tomu se dneska víc dostaneme k těm funkcím. A Zdaleka nejvíc z těch subjektů mimo CZNIC, mimo, mimo nás jako správců registru má přístup registrátor. Ten, ten má samozřejmě k těm svým objektům veliký práva a může s tím hodně věcí dělat, pokud k tomu dostane impuls od toho držitele domény, typicky. Je tam samozřejmě i banka, protože za domény se platí, takže tam je nějaká další komunikace. A ještě nahoře taková ta šipka dokola. To jsou takové ty periodické akce, které který my děláme a který zmíním v závěru prezentace, ty, který, který, se musí dělat, aby registr jako takový fungoval. Tak, v registru domén ne vždy, ale u nás určitě se pracuje hodně s objekty a abychom mohli jakoby aby jsme nemuseli dělat spoustu duplici, tak uvědomme si třeba, že sada nameserverů nebo sada, sada, doménových nameserverů pro doménu může být spoustu domén stejná, proč to vždycky definovat znovu, stačí mít objekt, kterýmu my říkáme NSSET a ten přiřadíme k ty doméně tolikrát, kolik je potřeba. Tohle typicky využívají registrátoři a dělají to velmi dobře. Zrovna tak vy jako držitel, není potřeba, abyste v registru byli nkrát, když máte n domén, jste tam jednou a všechny, ten, všechny ty domény máte navázaný na jednoho držitele. Takže tady nějaká stručná definice, jaký jsou možnosti a omezení. Samozřejmě u držitelů čekáme, že bude jenom jeden, ale u třeba těch serverů čekáme, že jich může být daleko víc. Takže to, je zhruba schéma, jak pracujeme s těmi objekty. Vlastnost jejich základní, že jsou sdílený a že držíme jejich historii. Tohle určitě znáte, doména má svůj životní cyklus. Tohle je její jakoby závěrečná fáze, respektive ta hvězdička. Není to trošku proporční, ta doména může mít poměrně dlouhý život. Ale řekněme, že se bavíme o tom jednom roku. Když ji zaregistrujete nebo prodloužíte, tak potom ta doména má uh, nadefinovanou, nadefinovaný datum expirace a protože nechceme my, ani registrátoři, ani vy, ani držitele, abyste o tu doménu ani, jako, abyste o ní přišli omylem, tak uh, my zahajujeme 30 dní před expirací nějakou, nějaký záchranný akce, nějaký notifikace. To samý dělá i registrátor každý jinak, ale každý to nějak dělá. A vy dostáváte různými kanály spoustu jako impulzu pro to, abyste teda se jako rozmysleli, jestli tu doménu opravdu jako už nechcete. Jo? Takže to je asi, to, proto jsem tady těmto chtěl zmínit. Co tady je důležitý, ta, ten životní cyklus je nastavený tak, že nejenom, že dostáváte notifikace, ale datumem expirace v podstatě doména je v podstatě technicky vyexpirovaná, ale funguje. Dalších 30 dní, Teprve po dalších 30 dnech děláme poměrně silnou notifikaci, my tu doménu vyřadíme ze zóny, ona přestane fungovat. To je často ten opravdu poslední rozumný signál pro toho držitele, aby s tím něco začal dělat, protože najednou něco nefunguje. Děje se to velmi málo, ale stává se to i dneska, že teprve na tenhle impuls ten držitel zareaguje. Je to asi hlavně v případech, kdy on si myslí, že tu doménu už nepotřebuje, ale teprve v době, kdy mu, vy, kdy mu, kdy mu, přestanou fungovat systémy, tak zjistí, že tam nějaká závislost na ní ještě je a potřebuje ji. Doménu mažeme až 61. den po expiraci, takže ten její život je vlastně trošičku prodloužený oproti tomu, jak je vidět na první pohled v HUISu. Jenom taková zajímavost, to mazání domén děláme 61. den, ne všechny doména jednou, ale náhodně během dne. Je to z nějakých důvodů toho, že na ten okamžik toho smazání domén čekají jisté subjekty a snaží se pochytat ty zajímavé domény. Takže není potřeba jim to úplně zjednodušit. A měli jsme, měli jsme s tím i jistý kapacitní problém, když se manuel v jeden okamžik, protože to samozřejmě bylo výkonnostně docela obtížný vykrajit. Jo. To už je na historie. Tak, dostupné funkce pro držitele domény. Tak jak jsem řekl, nejvíc jakoby možností má registrátor a to je taky, i co jsem se díval potom do těch statistik a pár vám jich ukážu, úplně nej, jako nejčastější, typická aktivit, akce nebo způsob, jakým, jakým ovládáte svoje domény. Máte možnost si vybrat z více než 40 registrátorů, je to zhruba půl na půl, polovina jich je českých, polovina zahraničních, i když tohle se velmi dynamicky mění, že jo, dneska už nevíme, kdo je kdo pořádně, jak se jeden druhý okupují, ale, ale, zhruba to takhle platí. Ty registrátoři se hodně liší, nejen cenama, ale i těma funkcemi, které vám k tomu nabízejí. Já bych to přirovnal trošičku, i když tam ten prales není takový k mobilním operátorům, porovnejte si služby třech mobilních operátorů, čtyřech, pořádně nejde, je to hodně jako složitý na porovnání. My se o to snažíme snažíme se proto dělat nějakou certifikaci registrátorů, která je dobrovolná a snažíme se teda tím držitelům ukázat jako nějaký srovnání. Jo. Takže na tom odkazu, co vám v té prezentaci najdete, je certifikaci registrátorů, kteří teda chtějí být certifikováni a my je nějak jako hodnotíme nějakými kritérii, takže se v tom dá trošičku vyznat na jednom místě. Jo. Pomáháme těm uživatelům v tomhle se trošičku zorientovat. Nicméně rozhodnutí je ve výsledku na vás a domény, to je jeden z prvních důležitých bodů, který často slyším špatně, registrujete u registrátorů, nikoliv u nás. Spoustakrát jsem slyšel, že s tím přece přijdete přímo za námi. Ne, ten systém u nás takhle nefunguje, registruje se u komerčních registrátorů. To je typická akce, registrace, prodloužení domény, nejčastěji v podstatě, je to taková ta úplně nejběžnější agenda, kterou u registrátoru děláte. Uh, um, úplně se vždy ví, že jde registrovat CZ doména na víc než jeden rok. Takže typicky to máte všichni doménu na rok, ale jde to až na deset let. Zase to, jestli to ten registrátor v tom rozhraní má, to se může lišit. Jo? Takže to jenom na to upozorňuju. Uh, druhá typická aktivita, kterou u registrátoru děláte, je zpráva DNS. Uh, ze dvou třetin registrátor vám dává svoje DNS a z velké většiny vám nastavuje nějaký defaulty, aby se o to nemusíte starat, pokud u něj máte třeba i hosting, ale vy samozřejmě máte možnost ty DNS si uh, měnit a zpravovat sami. Uh, dívejte se na to, jestli registrátor podporuje, registrátor podporuje nebo IPv6, jsou to zase věci, které vás určitě zajímají. Takže v tom se taky různě, různě můžete, můžou registrátoři lišit. Dávejte si pozor, jaký vám dává držitele ten registrátor. Nemyslím si, že to je jako běžná praxe, ale mohlo by se stát, že nevíte, kdo je držitelem. Protože vy máte účet u registrátora, jeho jako zákaznický účet u Firmy typu registrátor, ale musíte mít přehled o tom, co on dává do toho registru. Jo, takže to je důležitá věc, ne vždycky to funguje úplně dobře. E, někdy třeba sami registrátoři generují duplicity, jo, že, že vám pokaždý tam vlastně, vy jste pořád jedna osoba, která přistupuje k její systému, a on vám po každý vygeneruje novou identitu do registru. <těk> takže to jsou takové věci, které se trošičku dějou, ale myslím si, že to jsou spíš výjimky. Dívejte se na to, jestli registrátor podporuje moje ID. Je to služba, kterou jsme rozjeli uh, trošku později než registr, ale je to v podstatě systém, uh, kdy máme nějaký identity, které jdou přeřazovat uh, k objektům k registru. A my na tom moje ID pracujeme dál. A uh, dneska moje ID už je v podstatě plnohodnotná elektronická identita, která je srovnatelná s elektronickou občankou. Takže. Uh, Určitě, určitě na to dávejte pozor, určitě se vyplatí do tohohle se dívat a určitě se vyplatí moje ID, moje ID si zavádět. Zpráva objektů obecně, což jsou nejenom objekty typu držitel, ale třeba ty nesesety, kísety, to všechno u registrátora typicky máte a můžete spravovat. Pokud vás to u registrátora už nebaví, nechcete u něj být, můžete ho změnit poměrně volně. Dělá se to pomocí nějakého transfer kódu a ten vy použijete potom u toho nového registrátora. Když vám ho ten registrátor nedá, jsou i jiné cesty, jak ho získat. Tady jsou nějaké základní statistiky, abyste si udělali obrázek, kolik toho jako je. To jsou data za letošek, do, do konce září. Je vidět, že bez nějakého překvapení nej, nejčastější jsou prodloužení domény. Je to jasný, z registru, kde je téměř milion a půl domén, je opravdu těch obnov domén hodně. A pak jsou tam změny na doméně, vytvoření kontaktu a tak dále. Jsou to ale veliké počty, jsou to stovky tisíc jako záznamů, stovky tisíc akcí. Pak jsou věci, které jdou dělat přímo přes nás. A děláte je taky poměrně hodně, nejčastěji z HUIS, webovej, Unixovej, anebo nově RDA protokol, který doporučuji, pokud s těma datama nějak strojově pracujete, je to v podstatě JSON, takže doporučuji přecházet na RDAP. Jak je vidět v těch statistikách, nevím, jestli to je vidět, jsou to drobní čísla, tak už jsou poměrně ty hodnoty souměřitelné. i ten RDAP je na tom docela slušně, přestože z těchto možností je nejmladší. Pomocí toho zjišťujete informace o těch objektech registru. <coughs> tak, pak máme ještě jednu možnost přímo přes nás. To jsou takzvané veřejné žádosti, nebo taky public requesty. Který jsou tu proto, že ne všechno je nutné dělat přes registrátora, nebo je to nějaká možnost, kdyby to náhodou u toho registrátora třeba nefungovalo. Jo? Takže třeba to autinfo pro ten transfer uh, vám registrátor nemusí, vám ho musí dát jo? podle podmínek, ale můžete mít trošičku někde schovaný, je to dělá nějakým loginem někde starým, u starého registrátora, kam už nechodíte, vy už jste u nějakého jiného registrátora tak si zajdete na, k nám na public requesty a to autinfo získáte tak, že vám přijde do e-mailu, který je vázan na toho držitele. Uh, nejčastější záležitost ukážu vám to potom na číslech. Pokud nemáte přístup k tomu e-mailu, který je vázan na toho držitele, tak samozřejmě to jde postat i nám a jsou tady nějaké metody, jak ověřit to, že to jste vy. Takže ty přibývaly v čase, to, že tam máme možnost ověřit se datovkou, to samozřejmě před 15 lety nebylo, dnes je to, dnes je to nějak využívaná možnost, ale určitě to není úplně častý. Nejčastěji je, že přijdete, kliknete a získáte autinfo do, email, do mailu, který je vázán uh, na, ten, na, toho držitele. A to, a to brutálně nejčastěji. Všechny ty další věci jsou relativně malinký počty, jo? že si lidi nechají poslat výpis osobních údajů, který vznikly uh, po GDPR aktivitě, tak uh, vidíte, že to není moc používaný. Tam mám dotaz. Dobrý den, já se chci zeptat, jestli u toho poslání e, outinfo do e-mailu nehrozí situace, kdy ten e-mail sice je v provozu, nicméně má k němu přístup někdo jiný než původní držitel a tímto způsobem potom dojdeme k převedení domény na někoho, kdo k ním přístup mít nemá, případně často se tohle děje. Uh, nedá se to vyloučit, tohle se samozřejmě děje ve firmách, kdy tam jsou nějaké generické e-maily a můžou k tomu přístupit s lidí. Je to trošičku o ty hygieně toho držitele. Jo, u, těch, u těch firm je to velmi častý, kdy to má víc lidí, pak se rozhádají. Nebo webdesigner má držitele a, a firma ne a podobně. Takže na to si fakt dávejte pozor. Jo. A když vy chcete dělat ten transfer, tak skutečně my jako nemáme možnost jinak to poznat. Vypustíme e-mail na toho držitele. Případně pokud jste schopný prokázat, že jste to vy, přes metody typu datová schránka, tak to pošleme i jinam. Ale to je spíš pro, me, je spíš pro stav, kdy vy nemáte přístup do toho e-mailu vůbec. To, se děje poměrně často, jo? že vy jste zapomněli přístupy k tomu e-mailu, nebo fakt už jako neexistuje. Jo? Ta doména, na kterou to je navázané, už neexistuje. Jo? Takže tohle se jako, jako děje. Samozřejmě se dějou nějaký spory. Jo? Já to tady úplně statisticky podložený nemám, ale máme právní oddělení, který řeší tyhle věci. Jo? Jsou toho ale jako malé desítky za rok, jo, kdy se za, jako na nás obrací soud a my musíme řešit nějaké jako věci podle toho, jak, se, jak soud rozhodl. I k tomu může dojít samozřejmě. jak jsem říkal, ty, ty infa a podobný, prostě aby to nebylo na fyzickou osobu, je to u těch firm určitě lepší. A nebo samozřejmě při odchodu ty osoby to ošetřit, ale no to se zapomene, že jo. Se omlouvám, asi i moje nachlazení mi říká, že mám zrychlit. Tak já vím, že se už trošku přetahuju. A určitě jsem nechtěl vynechat tuto důležitou část, to je jedna z nejmladších částí toho, co Fred nabízí. A to je doménový prohlížeč, my jsme ho vyvinuli, to je tak možná sedm let zpátky. Je to aplikace webová, kam se můžete vy jako držitel přihlásit a můžete spoustu věcí dělat přímo tam. Jednak tam máte v základu přehled o, o, svých, o svých doménách, o svých objektech, a, a pak tam můžete, pokud se, pokud se přihlásíte dostatečně ověřenou identitou, to, to je ta identita právě typu, že je napojená na národní identitní bod, tak můžete dělat i relativně silný akce typu, že teda si nastavíte out.info svoje, nebo pracujete s takzvanými disclose flagy, skrýváte, odkrýváte údaje, nebo dokonce zamykáte doménu, že si ji zamknete pro změnu, to je docela jako pěkná funkce, když jste jistí, že s tou doménou nebudete jako roky nic dělat, nebo si chcete pojistit, že se vám s ní nechtěně jako, nic nest, jako něco stane, tak si ji zamknete pro změny. Jo, to jde v tom doménovém browseru udělat. Nově jsme tam přidávali taky DNS provoz na, na těch doménách a pokud byste měli duplicity, no, z jakéhokoliv důvodu, třeba i díky svýmu přičinění, tak si je můžete v tom doménovém browseru slouč, sloučit. Jo, to jsou takové základní funkce. Doménový browser zatím není úplně hodně používaný, ale myslím si, že jeho jako obliba brzo vzroste. Budeme do něj určitě přidávat další funkce, takže doporučuji si vyzkoušet vyzkoušet do něj vlíst a vyzkoušet jeho funkce, ale jak jsem tady úplně nezmínil, je důležitý mít ty domény vázaný na moje ID, takže případně nejdřív transferovat držitele do, moje, do, kontaktu typu moje ID. Tady jsou počty. Jo? Vidíte, že to nejsou žádný veliký počty. <coughs> Opět je to za letošek. Za prvních devět měsíců vidíte, že se bavíme o stovkách akcí. Jo? Až mě to překvapuje, protože oproti těm oproti public requestům, kde se musíte pracně snažit doložit, že, že jste to vy, tak ty počty zase nejsou o tolik vyšší. Tady ho máte jednou, jakmile máte jednou tu identitu správnou, tak potom se s tím už dělá velmi dobře, takže doménový prohlížeč určitě jako věc, kterou budeme do, hodně tlačit a myslím si, že, že do ní bude chodit čím dál víc lidí. Potenciál to má těch kontaktů, který jsou vázaný na moje ID, nebo respektive domén, který jsou držený moje ID, je už skoro 10%. Takže 10% domén si může v tom doménovém browseru nechat zobrazit svoje data přes svý držitele. A těch ověřených, napojených na, na NIA už máme více jak 80 tisíc. Takže tohle nám jakoby pěkně funguje, že ze světa, kdy elektronické identity nebyly, se opravdu dostáváme do světa, kdy to začíná být poměrně slušně vidět a slušně používaný ale o moje ID dneska ještě budeme mluvit několikrát, tak se dozvíte víc. Tak jsem prošel funkce, které jsou dostupné přes registrátora, které jsou dostupné přes nás. Pak je ještě jedna cesta, taková, bych řekl, možná málo známa, ale tady si myslím, že ji někdo znát budete. Schválně napadlo by vás, jak ještě jde do registru dokonce něco zapsat? Ale pomeneme naše adminy. jasně, jasně. Já to nebudu prodlužovat. ještě jde využít uh, systému DNS. My jsme zavedli zase přesně nevím, kolik už je to roků, myslím, to, že to z toho grafu potom bude vidět, ale zavedli jsme možnost zavést si DNSek. Uh, a to samozřejmě šlo už před tím... Uh, přes registrátora, vaším přičiněním nebo přímo registrátorem, ale dokonce teď, teď jde zavíst DNS -ek bez toho, aniž by o tom ten registrátor věděl, aniž by se k tomu nějakým způsobem uh, přičinil. Jo, využívá se nějakého uh, CDNS záznamu, kde jsou uložené informace o, to, o, o tom klíči a my, my jsme schopni tyto informace z DNS -ka vyčíst a zapsat, zapsat do uh, DNS a zavíst ten DNS -ek vlastně jako spolu s tím člověkem, který ovládá tu zónu. Takže tohle je určitě zajímavá možnost a budete se divit, ale tě, to využití je poměrně slušný. Těch domén, které mají dns zavedený tímto způsobem, je trvalé, řekněme, trvalé kolem 50 tisíc. Takže to není úplně malé číslo. Je to skutečně zajímavá možnost, která, teda, jak to vidím, tady je někdy od roku 2017 z dispozici. Jo? Takže zase byste tady spíš jako technický lidi, pokud si hrajete s dns je to je to krásná možnost, jak si zavízt DNS-ek, aniž byste k tomu potřebovali rozhraní registrátora. Tak a pak tady mám balík věcí, které teda projedu rychle a to jsou věci, které uh, děláme my a typicky nejsou vidět. Já jsem už o, tom, o tomhle prvním balíčku mluvil. To jsou ty notifikace, to je to, že zachraňujeme tu doménu. Tady je celý seznam akcí, který, uh, nebo notifikací, které děláme. Zajímavý na tom je, že některé, to jsou to je ten sloupec pol, to jsou zprávy, které posíláme přes EPP registrátorovi, tak některé akce posíláme i registrátorovi. On na ně může a nemusí reagovat. A některé notifikace posíláme přímo držiteli a některé dokonce se snažíme hledat i další kontakty. Jo, nebo uměle vytvoříme e-mail na kontakt doména Kdy to zkoušíme trefovat nebo prolizáme webové stránky na ty domény a zkoušíme ten kontakt najít. I tohle patří do nějaké naší práce, kterou děláme potom v závěru toho, kdy už se blíží třeba mazání domény. Posíláme třeba i SMSky a podobně. Takže ta snaha tu doménu udržet je poměrně veliká, protože ty problémy, které potom vyplývají z toho, že vyplyne omylem, jsou vždycky jako veliký. Můžeme se bavit o jednotkách domén a je z toho vždycky velký průšvih. Takže Skutečně platí, jak říkají právníci, my vyvíjíme maximální úsilí, aby se to nestalo. Jo, tak to tak opravdu je. Dneska jsem mluvil o tom, že v registru jsou duplicity v kontaktech. Někdy je dělají držitelé, někdy je dělají registrátoři a my se snažíme ty duplicity likvidovat. Jo, a děláme to samozřejmě pomocí nějakého automatu, který v našem případě teda jednou týdně ten registr pročistí a snaží se hledat teda naprosté podobnosti, které si můžeme dovolit sloučit. Děláme to už spoustu let, nikdy jsme nenarazili na žádný jakoby, trouble s tímhletím. Přecházíme samozřejmě vždycky na ten statisticky významnější kontakt, který má navázáno jich víc domén, je víc ověřený, je mladší a podobně. Tam je celá, celá jako sada věcí, který, na, který, na který se díváme. Ty počty jsou stabilně kolem nějakých pěti, deseti tisíc za, za měsíc těch kontaktů, který sloučíme, až potom tam občas vybouchne takováhle anomálie. Já jsem se samozřejmě jako díval na těch 50 tisíc v tom červenci, co zatím je, a uh, byla to taková jako nešikovná akce jednoho zahraničního registrátora, který funguje trošku jako, jestli znáte v pojem proxy registrátor, že registruje právě ty držitele jako na sebe, že, že dělá vlastně takový jako umělej kontakt, že to vypadá, že to drží on ty domény. Zřejmě má smlouvu s těma držitelema na to, že to dělá. A on odmazával fax u svých kontaktů a udělal to tak, že všem kontaktům nageneroval každému unikátního držitele a všechny byly stejný. Takže jsme to potom za ten jeden mu mázli. Ale nic se nestalo, jo? Ten, ten kontakt jakoby fyzicky je stejný. Tohle je velmi zajímavá část. Upřímně k tomu je. Vůbec to jsem dát inspiroval jeden můj kamarád, kterého jsem potkal na nějakým cyklistickém závodě. Když jsme se bavili, kdo co dělá. A on pracuje kaj, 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 těch, jako ajťák, dodává nějaký systémy do uh, větších měst. schválně to nebudu říkat přesně. A my jsme se bavili o testování, jako kolik to času, jak je to složitý, jak s těma datama, jak to dělají. No a já jsem mu říkal, že my samozřejmě jako anonymizujeme, že prostě do testu nedáváme ostrý data, protože těch lidí, který se k tomu tím pádem dostane daleko víc, systémů, na kterých to běží, je daleko víc a najednou ztrácíte kontrolu nad těma datama. On mě tehdy zabil, on, on říkal, že oni testují nakladně. Že si vemou kladno, nalejou ho na test a tam to testují. Tak to mě jako tehdy zaujalo, tak ono to samozřejmě nebylo kladno, jo, já to schválně totálně anonymizuju. To na těch městích testují, ale skutečně to tak mají. Vyberou si město a na něm testují ta naše anonymizace má velké, velmi jako stejný rysy, jo? protože udělat anonymizované data není úplně jako jen tak. Vy potřebujete data, které jsou hodně podobné produkci, abyste navodili podobnou situaci. Jo? Takže, takže ta metodika zatím je poměrně složitá a používá se různá, různý jako mechanizmy, jo? že promícháváte data třeba, že, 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 necháte, necháte, pokud je máme, my je nezbíráme úplně systematicky, ale třeba data narození taky promícháte některé věci se přegenerovávají plně, ale jako musíte zachovat nějaké pravidla. Jo? Tak víme, že třeba ty handly, které používáme pro držitele, mají nějaký pravidla, tak to musíte zachovat. E-mail má nějaké pravidla pro vytvoření, takže takovéhle věci se musí dodržet. někdy se používají nějaký dostupný databáze, jo? což mě teda jako velmi povolil, jsem to ani jako nevěděl, ten, detail. Tam máte příklady, které potom vznikají, jo? že máme nějakou databázi teoretických men, a ty, ten, ty tam potom dáváme. Takže svatový piloušek a podobný jména možná existují, určitě existují, ale jsou to úplně na nagenerovaný data. Takže to je veliká záležitost, kterou potřebujeme pro test. A není to úplně jen tak ten naš, ty naše data takhle do toho dostat. Trvá to jako opravdu v řádu hodin, jo? Než, než dostaneme data do testu, aby jsme je měli anonymizovaný. Něco to stojí, jako nejenom výpočetní výkon, ale i čas. Ale myslíme si, že to stojí za to. Co dál děláme, jsou verifikace kontaktů. To už je hodně málo vidět, protože zatím je neděláme úplně plošně, ale uvědomte si, že identity, které jsou vázané na domény, jsou v podstatě úplně anonymní. Vy si můžete vytvořit jakýkoliv data a můžete je na ty domény přeřadit. A ta doba, kdy to je úplně stresný, nebo kdy to šlo, se postupně mění do stavu, kdy se blížíme k tomu, že ty identity budou třeba elektronicky ověřený. Ale Teď jsme v mezidobí a proto, proto určitý jako jasný příklady kontrolujeme a tlačíme držitele, aby ty kontakty, aby ty data doplnil. Takže samozřejmě jsme schopni dělat nějaký kontroly oproti, oproti dostupným databázím. Já se strašně přetahuju asi, že? chci jenom zeptat, kolik těch slajdů ještě bude? Už jenom poslední čtyři asi, jo. Vládnete to ještě? Jo. Takže samozřejmě jsou kontroly automatický, ze kterých nám vypadávají největší hrůzy a ty potom dáváme ke kontrole tak, že vlastně pošleme informace držiteli a řekneme, hele ty data jsou nějaký špatný, oprav si to, naprav to. A když to neudělá, tak děláme i ošklivý věci, typu, že mu tu doménu třeba i smažem. Zase, statistiky tady mám. Tohle jsou, tohle jsou jako data toho konce, kdy my vyzýváme ty držitele, kdy jsou evidentně ty data špatně. A vidíte, že zhruba 50% šance, že se ten držitel ani jako nevozve a nechá tu doménu prostě vypadnout, protože to často bývá nějaký podvod. Jo? Takže to je nějaká metoda, jak vlastně my tu doménu vyřadíme z provozu přes ověření držitele. Když jsem u toho, u toho vyřazování domén ze zóny, který samozřejmě děláme zejména při nezaplacení, prodloužení, ale děláme ho i z jiných důvodů, a to jsou třeba nějaké soudní, sou, sou, soudní spory nebo nějaké jako aktivity, které se dějou. Uh, tady mám výčet všech úplný výčet všech jakoby uh, podmínek, za jakých můžeme doménu vyřadit ze zóny. A my jsme se rozhodli i nedávno, že ten seznam těch domén, který ze zóny takhle takovouhle nestandardní cestou vyřadíme, že ho zveřejníme, takže zase tady na něj je odkaz. Uh, je tam u toho i uveden ten, ten důvod. Jo? U každé domény je uveden důvod. Uh, proč jsme tu doménu z ty zóny vyřadili. Samozřejmě nejsou to velké počty, jsou to od jednotek po, po, desítky za den, záleží prostě, co se objeví za kauzu, ale, ale nejsou to žádné jako stovky nebo tisíce. No a abych nekončil tím, uh, jenom tím jako vymazáním, těma nestandardníma úkonama, tak jsem zařadil nakonec věc, která není sice vidět, ale všichni o ní dobře víte a, a děláme ji každých 30 minut, takže za to moji jdu Krátkou prezentaci jsme dělali nejméně jednou, a to je generování a publikace zóny do toho enikastu, jak jsem o tom mluvil. Je to jedna ze stěžení funkcí, kterou vůbec máme. A není to zase úplně jako automatický, takhle, není to ten úplně proces, který jde, jako že to takhle uděláme. Děláme samozřejmě nějaký kontroly, aby se zamezilo problémům, a aby jsme neposlali vadnou zónu do, pro, do provozu. A dokonce je tam i mechanismus, že pokud ten automat to vyhodnotí, že je to špatně, tak to, to generování zastaví a nechá to zkontrolovat člověka, aby potom ten rozhodl, jestli, jestli to teda do toho Anycastu do toho to pošle, nebo ne. I to se občas děje. Takže se občas může stát, několikrát za rok, že ta zóna tam není každou půl hodinu, ale třeba i za pár hodin. Což není velká, velký zlo oproti tomu, co by se stalo tím, kdybychom tam poslali tu vadnou. Tak, já doufám, že jsem Vás moc neunavil a neutahal a že teda na Freda se budete dívat hezky. Jeden dotaz, prosím, jenom jeden. Díky. Radek Zajíc, dobrý den. Já bych měl dotaz k tomu udržování těch kontaktů aktuálních a k události, která se stala letos v červnu, kdy v tom seznamu v domén k vyřazení se objevilo spoustu domén Microsoftu a dokonce došlo k jejich vyřazení ze zóny tak jestli, jestli, to bylo něco, co selhalo v tom procesu u vás, nebo spíš na druhé straně, a jestli jste kvůli tomu museli přijímat nějaké opatření. Díky moc. Super dotaz, tu kauzu jsem taky zachytil. Ne, tu kauzu jsme samozřejmě u nás zachytili všichni. Ten proces proběhl velmi standardně. Já k tomu asi víc nemám říct, nebo co, co říct. Jo. Je to tak trochu padni, komu padni. Uh, ale je pravda, že jsme určitý opatření udělali, uh, kdy se snažíme ty domény, nebo ty držitele, řekněme, který mají domén víc třeba, nebo řekněme, jsou významnější, taky snažíme se jako kontaktovat ještě, ještě intenzivněji. Jo? A ono to teda je obtížný, jo? Ale, ale, v tomhle případě jsme se zachovali naprosto podle pravidel, které máme vyvěšený a zafungovalo to naprosto přesně dobře. Jo? Jo, my jsme se i s Microsoftem potom bavili, jo, ale ono to je obtížný právě paradoxně u takovýchhle firm, IT firma, že jo, veliká, je obtížný tam sehnat toho kompetentního člověka, že jo. Takže asi tak. Tak vám děkuji. Na odpověď. Tak děkuji Zdeňkovi, díky za pozornost.